Voda. Tyjo, tak bude nějaký kol, nebo tady bude jako statek, jak Jantar? Říkám, my jsme jako chtěli ještě patrolovat a... Patrolovat a tady počkám, jim se něco pádne. No samozřejmě, třeba něco pádne a budete reagovat 10.32, nutně. Nutně 10.32, vozidlo pokračuje. Podle mi tam někdo letěl vzduchem. Máme pohasičovou. Rybčív 1. Tam stalo, kolego? Nevím, srazilo auto. To asi ček. Ale koukám, že Rybčív 1, to je držák. Já bych to nerozebíral, když jako nikdo... No, tak já to zkusím. Ano, přesně tak, rozejte se, ano, přesně tak, obejte ty auta, díky. V pořádku, ano, doprava, kamiony, klasické auta rovně, díky. V pořádku. Ty ne, v bezpečí, nebojte, pane Čív 1, pan policista. No, máme pod kontrolou, ano. Pane Čív, vy jste, to je nevidíte, že to děláte správně, tu vaši práci. Hnedka tady sednete k dveře, bum, vyrvete, vy jste hrdina. Zatím jenom zabírá. Koukám, že zabíráte a nic. Takový to a že to neděláte ani žádný pomocný zvuky, víte, jakože já to nepotřebuji dělat pomocný zvuky, já jsem silný dost na to, abych nemusel hekat. Kolik zvedáte na bench? 120, kolik vy? 120? To zvedám na jednu ruku, na biceps. No, přehledy vidím odstavená, zvedla. Jedeme, to bude, bum, opakovaná 10-13 na foodline, proč na to nereagujeme? Poručík řekl, že opakovaná budeme reagovat. Krávejte pomalu trochu. Tady lítám jak smetí v kýblu. Reagonou, tohle. Pojďte. 3-3, responding. Responding. On míří na benzínce. Zalosovat dál. Králosa, aktivní, můžeme střílet. Jdeme střílet, jak jsme tak holuby z nosa. Lingo 52, zpět na frekvenci po kodu 0. Dám auto, ale... Kde je moje auto? Where is... To... co? Tam to je jako moje auto, jo? Pro 6 na ty jednotky v tom palazuru, pojďte se sebrat, tady se 24 nebude. To blázníte lidi! Nestřelili jste po mně, že nedoufám. A já jsem po vás nevystřelil. Podle mě jsem dostal od někoho nové styku, chlapi. Tohle je moje auto, podle mě, že jo? Já jsem vystoupil tam nahoře a to auto mě dojelo až sem. Krávo, já mám rozstřelenou vestu! Co se tady k***a děje? Kolegové mi tady šutí karabinama, protože jsou přemotivovaní k***ti. Jo, to je válka. Je to boj. Je to boj, když kolega do vás střílí karabinou, no. Já se hrozně moc omlouvám, ale potřebuji ošetřit. Jenom doufám, že tam nebudete vytahovat náboje z té vesty z policejní karabiny, jo. No, proč by jsem to robil z vesty? No, protože možná tam budou. Ani je nevím. Oh, knotnictví! Máte ta symbole vestu, jdeme na to! Já to dělám takticky, more. Já jdu zajišťovat co? Schody. A od tam se dostanu k ním, abych mohl poslouchat content. Takže rovno. Sever, hej? Je to tak. To tak. OK, a další požadavok? Žádný, protože máš na sebou Helinu, 10 lídek, more, neujedeš. Pitu tě, protože jsi vykradl ty. Nevykradneš žádný diamantek v tom městě. Podmínky nebudou mířit, rukou mi nechte vevnitř. Jdeme na to! Jdeme honit! Máme pole position, more. Michael Schumacher v nejlepších letech. Vyturuj to pořádně, tu Sierru. Dej na papat, ano! Dej na papat! Ano, další, ano, jak na formuli. Pome! Coulthard, Haikanen, Michael Schumacher. Všichni tady jsou na připravení. Ferrari, Mercedes, Red Bull. Alonso kde? Kde je Alonso? Kde je Marcel? Zřejmě gumy. Dobrý, já jsem primary, secondary jsem primary. Koliko veskou to vlevo slyšíme se? Jo jasně. Tak to je terciální jeden bomb. Jo, terciální podle mě budu poslední za chvíli. Proč? Já budu pick-upovat ty highway patrol, co se rozmí. Tak jo, vidíme se nejpce. Klasicky. S podmínkama souhlasí. Je to tak. A máme dobrý pole position. Pouštěj to tam, pouštěj. Kámoško, tady to je v***ši, čekuj to. To je pole position exit. To je v***je toto úplně. Těžká 1050 vozidlo pokračuje, další těžká 1050, osoby vystupují a officer down, shots fired, to je nutně všichni jednotky reagovat. Jsem predikl scénář, by the way. Uhní jede prezident, no jasně, hnedka boom, roadblock. Plus roadblock jak šéf, žádnej kol nevadí, kolegové vidí. Tato motorka, co tam kouří na tom vršku, je vaše? To je moje motorka, prostě nebo potareš to nejpadne. Jak jste ji tam jako dal? Jakoby to... Bych chtěl vidět. Z něco teče! To bouchne chlapy! To teče! Volám fire department. LSPD na fire department. LSPD na Chief 1, potřebujeme nutně vaši 1032, máme tady tečící motorku na mostě. 1032, 1020, 8045, postal kód. A bacha na auto. Kde Chief dojede, vystoupí a srazí auto. Stane, lomeno jdu, odřený ruce, lomeno jdu, vytahuje hadici a stříká na motorkáře. Hasí mu zranění. Pozor, pozor, jo, ta motorka tam je přímo na tom, na 2 centimetrech tam stojí a teče z něj. Jo, jinak to jste hlásil vy? Kolega. Nebo kdo tady? A kolega můžete mi říct, aby ho potřeboval, jeho volačku. Bude to po 4, pánové, můžu vytrájet, jo? Můžete, ano, samozřejmě. Ok, díky. Děkuji za pomoc. Vám díky, vy zachraňujete životy, my jsme jenom ti, co šikanujeme, že jo? Jedem pryč rychle. No jasně, pome! Lincoln 52 reaguje na 1068 Elgin Avenue. Pojď! To je vyjednávání, budeme tam... Možná tam je první, ale jak to ví, kurva? He's meeting, cheating, stream, sniping, more, what the f*** is going on, he's already on the samoška. How is it possible, this s***? Vychází z obchodu, nasedají do toho sunrisu. Pojíždí. Trošku poťukej, ano, dej mu. Nezvonoruju, primary. Čus. Dajdu plnej plyn, když rozmám se, budu riskovat. Jdu hrát takzvané Dark Souls, mám během život. Jeď, ano. Jeď! Dozadu, Bargan, dozadu. Ne, nejdu. No, však pojedeme zase. Nejezdíte, neposlouchejte ji, nenechte se, pole position. Já jsem Sigma. First place. Ne, Sigma si nikdy neřekne, že je Sigma, Morgan, ty pochopíka. Já si to říkám teda. No, řekni tady tam to slovo na D a H, to pomáhá. Co? Počkej, co? Nic, to je jedno, to dejte. Někdy pochopíte. Já jsem to taky nepochopil. No jako, to jste asi pochopili jenom vy teda. Jakože 2 slova na D a H, ale asi jeden. Jakože držu bu, ale to je jedno. Ano, skákáme mezi semaforama. Co je ale, papej semafor. Dej mu pořádně pod pneumatiku. Předjíždíme 5. místo, ano, mám tady momentálně honičku 6 policejních aut, nelegální závody, momentálně 5. místo pro pana Javi Campána. Před ním Morgan, který tady kroutí do p***, jak kdyby kroužil po, já nevím, po kolení své kolegyně vedle do piče. Jeď, ale more, maj Sieru, no tě pitnu. No vlastně pole position, čus, ale první. What's up? Pojď. Točí mi to. Jeď, prosím tě, mi to je p***, tohle auto handling, more, si net. Já! Ty, Morgan! Co je? Jo! Au! Už mi to zpomalilo normálně, ty zábrany! Co? Ježišmarja, kolego! Jejte, to jsou plechy. Jste pořádku, kolego. Dobrý den. Zdravím. To jsme si pletete. Jo, to jste nebyli? No. Jo, není to. No, byl někdo podobný. Dívejte, jako mám úplně nový auto, jo, nevím, o čem mluvíte. Jo. Jasný, v klidu. Grinda pána, co se tady stalo, pánové, povídejte mi o tom. Zkoušeli jsme a nevyšlo. Já zkoušel jsme. Držte p***ku. Zkoušeli a nevyšlo. Bohužel mám malý kanál. Jak jste na tom, pane, jste přivědomí, potřebujete záchranku? Mě trochu jako bolí ramínko, že jo, asi vidíte sami. No vidím. Je ramínko, vezmu mediback. Proč je nahatej, jako? No lebo vrajně zkoušeli jsme anal. A nevyšlo to. No nic to nemám, asi teda po 4, kolegové, můžeme. Jo, je to 4, no. Jasně, klasická. Tak jo, asi pojďme.